Jsem Sencor. Aku vysavač s digitálním motorem. Jsem vždy po ruce. Mám spoustu síly, výdrže i nástrojů. Trubky, chlupy, prach, roztoči. Žádný problém. Vysají, vyklepu, vytřu i vydezinfikuji. Neunikne mi nic a nikde. V bytě, v autě, prostě kdekoliv. Rychlá, čistá prácička. Od podlahy po strop. Sencor Aku vysavač. Nyní s garancí vrácení peněz. Sencor. Let's live.